Takže čau, tady je Jack a vítejte u dalšího dílu videoblogu Jay's Videos. Tenhle díl bude o kočkách a Jorkin díl bude o psech, takže se mějte a užijte si video. Takže znovu čau, tady je Jack a jak už jsme u pozdravu říkali, tak tenhle díl bude o kočkách a psech. Krkně je to druhý díl našeho videoblogu a jsem teda na řadě já mám na starost kočky, Jorky má na starost psy, takhle. A jako hned první tady mám kompilaci legračních koček, teda jsou to neobvyklé činnosti koček, některý obvyklý, ale faily. A hrozně se mi to líbí a hrozně jsem se při tom nasmál, takže čekuj, tady. Au, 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 au. Ah! Cože diváčku, chceš taky uvíct svoje video? Jo? No hele, tady je jeden můj bratr a on se normálně sprchuje, hele, tamhle něco je, já jsem se protáhnout trošičku, je. Tak hele, koukněte se na tohle video, jo, to je prostě, že kočka a podvodním koutem v dřezu, hustý prostě. A jako poslední, tady mám čičinu, která chodí s pytlíkem, blicím pytlíkem, je to blicí pytlík, protože je z papíru a je hnědej, tomu se říká blicí pytlík, ano, Wikipedie.jack. A chodí s ním různě po bytě a taky naráží do krabic a schovává se v krabicích, prostě kočka, která asi nemíní být viděna a nechce, aby byla vidět její identita. Tady to máš, čum na to. Takže to bylo všechno z tohohle dílu. Doufám, že jste si video užili, dáte like, případně další odběr. My vám za to děkujeme a Jorkino video o psech bude do neděle 4.8. hotové. Takže čau, zdraví vás Jack.